podnikat a odvádět daně v České republice a registrovat se do systému EET. To vše přislíbili zástupci společnosti Uber. Znamená to, že všichni řidiči si budou muset opatřit licenci na smluvní přepravu, složit zkoušky a evidovat tržby. Jasné podmínky by mimo připravované novele zákona mělo nastavit i memorandum, které by společnost Uber měla s vládou podepsat ještě v březnu. Za Prahu musím říct, že my do toho memoranda budeme chtít dát to, co skutečně znamená být řidičem taxislužby, to znamená ty veškeré povinnosti, zkoušky a všechno, co má postoupit, tak to by mělo být součástí toho memoranda. Aby pak z toho nevzniklo to, že jim stačí mít pouze průkaz řidiče taxislužby, čemuž dneska stačí mít čistý rejstřík trestu a 500 korun poplatek a tím to jako skončí. O tom, jak bude konkrétně vypadat to memorandum a co ho bude náplní, tak to je v tuto chvíli v přípravě. Nicméně samozřejmě bereme připomínky velmi vážně a v tuto chvíli na tom pracujeme. A právě skutečnost, že řidiči Uberu nemají taxikářskou licenci, jsou trnem v oku pražských taxikářů. Zákon o silniční dopravě je daleko širší, jde daleko více do hloubky, to znamená, že řidiči musí mít taxametr, musí mít registrované vozidlo, vozidlo musí být připojištěné a tak dále a tak dále. Těch podmínek je tam daleko víc. Nechme se překvapit, uvidíme, co se bude dodržovat. Tak magistrát je schopen odbavit v rámci toho té zkoušky až 115 řidičů každý týden, takže si myslím, že tam v tom problém není. Během posledního týdne magistrát hlavního města zaznamenal citelně zvýšený zájem o průkazy řidičů taxislužby. Zda se jedná o samotné řidiče Uberu, ale není schopen rozlišit. Pražští taxikáři celý týden jezdili okolo budovy magistrátu. Další protestní jízdu si naplánovali na 27. března, kdy se v Bruselu koná velký celoevropský protestní den proti Uberu. Jana Šilerová, Televize Praha.